Jdem si pár do nějaké inzeráty. Tadle kve sedma? Vypadá to pofiderně, ale zkusíme tam zavolat. Haló? Dobrý den, Souhrada. To je? Vy prodáváte kve sedmičku? Jo. Mám tři Brna, jo? No na Bazoši máte černou. Já jich mám hodně. Za 100 000, jo. Sedí to? Jo, to sedí. To je super, tak já bych přijel teda zítra, jestli můžu. Hned jak ji budu mít umytou samozřejmě, tak ti volám a jedu já za tebou, ty tam nebudete. Tak jo, zatím, naschle. Pečko auta. Čus, poslouchej, nemáš na skladě nějakou Q7? Všechno je mi jedno a musí černá, mám rybku na to, víš, za kilčo. A nevíš o někom někde? Já nejedu do Polska, bracho, Dovez mi to do Ostravy, ať tam páde za ním. Dobré, hlavně kamo, ať to nikdo nejde vidět, prosím tě, a zas nikomu nic, jo? Dobré, čus. Dobrý den. Jo, a to bylo na český, ne? Já mám to jenom na převod. Tam dám. Ježíš, tak to je pecka, já jsem si to na polsky. Ne, mám. Ten klíč tam. Hele, to je... Klíče to nepotřebuješ k tomu, to je bezklíčové všechno, jo? Tady zamykáš a odmykáš, to je takhle, nepotřebuješ klíče. Vidíš, klíč nepotřebuješ. To je pecka. Ježíš, všechno funguje. Stačí? Super, ani nic nemlátí, to je úplně paráda. Je to super všechno je v cajku. Dáte mi vinko jenom teď techničák, já z toho hodím do kar vertikálu, prověříme to a můžeme kupní smlouvu řešit. Techničák jsem nechal doma, ale tu je vinko, tak můžeš si to tam z toho vzít, jo? Takže, jeha. Tři Brna kve sedmička, ano. Jo, já vám zavolám za chvíličku, vydrž. Prosím vás, mě to na kar vertikál vyhodilo jako, že to je kradené. Jsem tu v tom autě já, jsem klíče jako nepotřebuješ, nemám. Polož peníze a je to tvoje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Co na to říkají Peťové? Peťo, co na to říkáte? Hej Lukáši, ty nepoznáš kompresor? Is that Supra? Čus, vítám tě u nového týdne, nové půlky týdne, protože jsem do dneška nenatáčel, dneska je tuším středa. Ten týden nebyl nějak extrémně záživný, sedělo se na kompu, jsem tam seděl na garáž a... nedělali jsme krom včerejška nic moc zajímavého, takže jsme to netočili, protože nechcel, aby ty výkly měly 2 hodiny. Teď budeme vyloženě vybírat ty nejzajímavější věci. Důležitá věc, výkly vlogy od minulého týdne vychází každý čtvrtek, ne ve středu. Posunuli jsme to kvůli produkční náročnosti, dejme tomu, protože se to zbytečně hrotilo, že tu středu to vycházelo tak. Tak jsme to posunuli, jinak jsme včera byli točit Plastic Drift na Librosu, hodíme ti tady kousek z toho, ať vidíš, co tě čeká ve full videu, které bude na Footbokem. Zítra se, možná ještě dneska se budeme projet, uvidíme. Napadlo mě, že bych vytáhl i mentovou Supru tenhle týden, protože je třeba i projet, celou zimu stojí. A Honza mi to dovolil. A teď si budeme vybalit tady balíčky, co mi došly. A uvidíme, co nás ještě všechno čeká. O víkendu jedeme hrát. A možná se dneska jdem pát na jeden zajímavý objekt. Takže jdeme na to. Došly nějaké balíčky. Vůbec nevím, co v tom je. Čau, kapře. To máš na ty balíčky. Sami. Teď je to jako z Counter-Strike. Na to, že s tímhle bys ani rybu nezabil. Chceš to vidět? Mám skočit do potoka? Fakt? Tam chytnu pstruha, přiběhnu a... No, tak na. Co to máš, ten nějaký tvůj? To je první nůž, co jsem dostal táty. Máš ji víc? Ne, jenom ten. Tak jo, tak já si ho půjčím. A ty zrovna, nečekaně oblíbená scéna, Kapr právě nahrává weekly vlog. No. No nic, a kde jsou světla? No každopádně nám došel balíček z Race Shopu. Je to nějaké lehké aj na tom IRP, ale já jsem nic od IRP neobjednal. Jak jsem zjišťoval, kdy přijde diferak na 92 a měl by přijít koncem tohoto měsíce, to znamená s vydáním weekly vlogu za týden, anebo začátkem příštího. Což by nám strašně pomohlo, protože už by se mohla kompletovat 92.
Tak to je IRP. Jo, vím, už mi to došlo teďka. Protože to trvalo, na to nebylo skladem. IRPčko, ručka. Mně se líbí, jak to mají zabalené všechno. To je cool. Ona je strašně lehká, nejaká sedí do ruky. Já ji mám vlastně v 92. A objednal jsem si ji do Z-ka. Je mega lehká, mega, skvěle se drží. Má Wilwood váleček a je úplně boží. Je nejvíc boží ever. Fakt je to prostě bytelné, pěkně do detailu udělané. Moc dobré. Já jsem objednal dvě, protože jsem objednal ještě Dušanovi Janurovi. On má S14,5 s RB26 a chtěl tam taky pořádnou hydru, takže jsem objednával i pro něho. Tím pádem je to všecko, co přišlo, sakra. Co to je tady to druhé ještě? A tohle je trošku těžší, jo? Tak to otevřem. Jo, ještě nám došla kukla. Kde je ty kapse? Ty jsi znarodnil? Ne, ty jsi hodil v chodbě. Aha, nechal jsem v chodbě, ok. Protože když na e-shopu vlastně, když si děláš objednávku, tak máš vždycky i dárek k nákupu a můžeš si tam zvolit voňavku, kuklu, přívěšky, klíčenky, takže tam toho je dost. Filtry už tam nejsou. Byly tam filtry, ale už tam nejsou. Yes, to je to samé. To je taky hydrát, to je taky hydrát. Musím hledat Dušanovi, že mu došla. Takže došly dvě hydraulické ručky od IRP. Ti ukážu ještě na světle víc. Má tady taky prolisek. Takhle je děrovaná. Tady má pěkně vypalené IRPčko. Tady si naštelovávaš ještě doraz. Je parádní. Fakt je mega, mega lehká, brutálně sedí do ruky. Já mám i Svagiera vlastně, toho jsme dali do 36. Ten je zase mohutný, bytelný, ale jak jsou tady ty zářezy na prsty, tak ono to docela řeže, když nemáš rukavice. To IRPčko je v tomhle úplně dokonalé. Takže kdybyste chtěli, není samozřejmě nejlevnější úplně, ale je mega dobrá. Takže pokud bys si chtěl, tak klidně máš odkaz v tomhle videu, můžeš se na ní podívat a můžeš samozřejmě využít náš slevový kód. A to bylo sem poslané? Ne, nebylo, tak to jsou obaly. Tohle jsou obalové materiály na shop. Jinak Jiřík zrovna chystá nové gify, protože chcem dodělat nové gify, když si dáš na Instagramu nebo kdekoliv vlastně mezi gifama a footbokem, tak tam vyskočí spousta gifů. A Jiřík teďka animuje, co všechno budeš animovat? Sushi mena, ten made in Japan. Oči. Jo, oči. Myslíš, že zvládneš třeba by mrkalo? Jo, bude to černé. No. To nevadí. No každopádně, kdo to neví, tak můžete na Instagramu třeba dát v gifech, no mé footbokem, vyskočí tam Night Cruise, různé samolepky, různé designy a tak. Takže o to všechno se stará tady Jiřík. Jinak jsem teďka nahazoval akorát post, protože mi vlastně z dětského domova v Novém Jičíně poslali finální částku, která se doteď vybrala a je to tohle šílené číslo. Je to masakr, že se to vybralo za měsíc, protože to je vlastně za, jo, je to vlastně od nějakého 20. nebo tady si ještě pár plateb je, ale ty hlavní šly tady, od 21. do 25.1. To je mazec, fakt je to husté, mám mega radost a chtěl bych všem, kteří přispěli, bych chtěl poděkovat, protože jsem upřímně tohle nečekal a nečekali to ani v dětském domově. Chtěl bych poděkovat i Xboxu, protože nám poskytl Xbox pro děcka plus ovladače. Jediné, co mě mrzí, že jsme s něma nebyli kvůli covidu a tak. Jinak za něma každý Vánoce jezdíme, dávám jim dárky v podobě jako našich věcí, mikin a tak, vždycky z nové kolekce a plus děláme vždycky sbírku a dáváme nějaké finance. Letos se to vyhrotilo do extrému. Takže jsem moc rád, chtěl bych všem poděkovat a pokud byste chtěli i vy, tak pořád platí tady číslo účtu a přijď ho tady teďka vložit do videa a stačí tam jenom napsat hashtag OneFamily a oni v dětském domově budou vědět, je to přímo k ním účet a oni budou vědět, že to je někdo z party tady footbokem nebo někdo, kdo má rád auta a tak. Takže pokud chcete, můžete klidně přispět i vy a ještě jednou strašně moc děkuju, pokud byste chtěli, tady je ten post na footbokem i na Instagramu, můžete si to přečíst a je to kruté. What up, máme tady další den, jsem na garáži, je pátek, donesl jsem si sem balíček, který ti teďka prozradí velkou změnu. A dneska je tu na garáži i Rendia, protože si jde dělat něco na Erixu. Ne, stačí normální, to si rybe začal normální. Počkej, ono to nešla ta geomka? My nenajedeme na zvedák. Tam je to lipo. No když jsou na to celý nárazník, tak to bude úplně nejlepší.
Jaj, to jsou ty snížené auta, no. No a přitom, kamo, to není snížené, chápeš? No vidím, vím, znám je. Víš, co tam je, že? Řeknem jim to? Asi bych to řekl. Pak to řekneme sice i ve full videu, protože chystáme full video o SR-ku, ale došla takhle, klasicky, abych to uvedl na pravou míru, klasicky se to trošičku zvrhlo, protože jsme si s Hanem říkali, že už pojede SR-ku rychle. Teď už nám toho moc jako nechybí, jo? Měl sobě na nové turbo, dodělat pár věcí, vstřiky a to už se objednané vlastně, si říkal. A mělo se to namontovat, tam turbovod, všecko sedí, všechno hraje, realita je, že by to mohlo. Čau, Brendio, jak se máš? Ahoj, skvěle, vole, zařizujeme geometrii. A proč mě nesmí dali ten narazník? Protože, jo, kdyby ho sundal, tak říkal v pondělí, no za půl hodiny tam bude auto. Aha, no to je jedno, to je off topic úplně, prostě nedějte si snížené auta a neuděláte geometrii. Když tak uděláme podle provázku. Kamo, jak nám to na tom? Na čem to bylo? Na 46? No to sice jo, ale předek, ale ne zadek. Já vím, já si dám prdel. Jo, přesně to jsem chtěl říct. Takže, prostě se to celé zkomplikovalo, protože jsme si zase vymysleli hromadu nesmyslu. Jako ono by se neskomplikovalo, kdyby to turbo to zvládlo? No to turbo by ty koně nejspíš zvládlo, ale ne v takovém rozsahu. No pojď, Hane, otevř to ty. Každopádně bych chtěl i poděkovat klukům z Race Shopu, že nám dali slevu a poštu zdarma. Pokud chceš taky, je tady kód, ten platí pořád stejně. No pojď. Kamo, ale počkej, rychle došli, že? Celkem jo, zase tam bylo 14 dní a opět to bylo dřív. Oh. Ty jsou moje, oh. Nevím, kde máš ty svoje. Pěkné svody. Moje svody? Ale my tam ty svody samozřejmě máme. Pěkné tam máme svody, všecko je super, akorát když ti ukážu ty svody, tak možná pochopíš, kde je rozdíl. Příruba na turbo. Příruba na turbo. Jsme se totiž s Hanem rozhodli, když už se to má dělat úplně celé do detailu, tak chceme šneka nahoru. Já teda doufám, že nezhoří kapota, budeme na tom muset koupit tam ten ochranný kryt, který je vlastně na 92. Ale bude tady prostě šneček, pěkně tady bude zlobit všechny části toho auta. Proč mi to bereš? Protože chci něco zjistit. Takže samozřejmě tady ta příruba je moc velká. Zkusme tady menší, jo? Tohle je ta, na kterou budeme objednávat to turbo. Mhm, to je 25. Vleze tam? Vleze, ne? No jo. To je otvorek prase, ty vole, no. My tam budeme dát menší přírubu, kvůli tomu, že tam chceme jiné turbo s jinou přírubou. A bude to fungovat tak, jak má, když se ta díra zmenší. A o moc ne. Víš, že to je nějak konstruované. Mhm. Tož taky tak jsou velké ty díry. Já vím, no. Ale bude to styl. Podříš to ještě u toho, jestli to neudržím jednou rukou, když točím. Jsi slabý? Já jsem slabá moucha. Jaj. To bude banger. Jo? Tak? To bude banger. Moc se na to těším. Je to taková zhýralost, bych řekl. Možná výmysl zbytečný, který nám posune tu stavbu. Kam, ale víš co? Vlastně ono to urychlí tu stavbu. Protože teďka je k tomu turbu pěkný přístup. Takže se tam může dát až potom. Takže sem příští týden můžem... Ano. Příští týden si sem navezem 14 a začnem na to makat. Jo. Jo, a tady bude stát 14 a budete mít motor, už ji nebudeme moc vrátit zpátky, protože už bys... Ale však to turbo objednáme ho v pondělí. Takže vlastně ono to není u zhoršení, ono to je urychlení. Musíme ale potom Kouďa se poprosit, aby nám udělal turbovod. Mm-hmm. To je Erikův pojem, co směješ? Jeden. Zařizoval na darmo všechno, díky Žide. Žid je Randolfův kámoš, abyste to chápali. No jo, to je Roman. Tak, já jsem teď řešil takové ty klasické, velmi příjemné kancelářské věci, takže maily a tak. Nechci tím zatěžovat zbytečně už výklip, protože bych chtěl tady dávat věci, co se dějou, důležité. Nemyslím si, že práce za počítačem a timelapsy jsou nějak důležité. Takže to tu teďka tolik nebudu dávat, ale jsem teď ve skladu. Mám tady hozený narazník na 92. Já mám vlastně na 92 tři přední narazníky, troje lemy a tři zadní narazníky, protože vím, že to bude literek salat. A teď ho mám hozený tady, protože jsem ho dovážel vlastně od Davida Bláhy. Jdu chystat teďka, protože Dorimu a Greovi jsme dropovali takovou limitku,
a bylo to na předprodej. Takže vlastně děláme to tak i u nás sem tam, že vypustíme drop a to, co se objedná, tak vyrobíme a už to nikdy nevyrobíme. Takže teďka jdu chystat klukům ty kusy a vezu to za holkama do tiskárny. A já jsem si do prdele vzal lepicí pásku a nevím, kam jsem ji dal. No takže teďka jdu najít lepicí pásku, jdu to nabalit a jedem spolu do tiskárny. Hlásím se z dodávky, jedem do tiskárny. Tady je nový kapr. Dneska nám moc dobrý den. Je taky smutný z toho. Týden. Týden? Týden. No tak. Teďka zakopal mého kompakta do štěrku a nejde vytáhnout. Život, a co se ti všechno děje, kapře? Tak pondělí zrovna bylo takové v pohodě. Úterý celý den byl super, jako všechno jsem měl, ještě mě Lukáš dokonce pochválil, to se moc často nestává. Oj, a dost! No a potom nakonec ne, když už jsme parkovali, tak ručka neručkovala a tady tuhle kraxnu jsem si... O bendra, to není kraxna, to je bendr. Mám takovou lehkou promáčku na kufru. Trošku větší, která už asi úplně nebude tak úplně jednoduše stavit, takže muset koupit nový kufr. Ve středu jsme byli jezdit na Librosu a jak jsme přijeli ke garáži taky ke konci dne, tak foukal vítr a tuhle dodávku jsem si klepl i dveře. A mě si klepl dodávku? Ale ta dodávka nic nemá o sobě. Tak to je jedno, ale koupil jsem ji dodávku. Jako, to by mi bylo líto, kdyby se jí něco stalo, ale jí se nic nestalo. Pan má promáčku dveře a té dodávce se nic nestalo. Si koupit do pekárny jídlo, nebo umřu hlady asi. Jsem dneska reálně jedl akorát ráno dva párky a rohlík. No, takže se kaprovi daří každopádně. Teďka zakopal kompakta úplně do kosmu. Natočíme si to, jak přijedem zpátky. Protože teďka jedem do tiskárny, já jsem kaprovi říkal, že už dneska radši ani na nic nešá. A jede se mnou. Takže jede se mnou do tiskárny, vložíme tam krabice a jedeme zpátky. A večer se nejspíš půjdeme projet Suprou od Honzy. Jinak takový update, co se ještě dneska dělo a co se ještě dít bude. Kapře, můžu? Můžeš. Jo? Uh-huh. Dneska jsem měl schůzku kvůli tuning akcím a driftovým závodům, které chystáme. Všechno dopadlo na výbornou. Večer ještě pojedu řešit nějaké koncerty pro Doryho a kde je nejspíš do Ostravy. Do toho bych se chtěl projet. Tak jakože nějak spojit, co to uvidíme. A v neděli jedem za Vildou z Love Islandu do Olomouce, protože chystáme společně festiák, teda dva, takže se jedeme domluvit co jak. Takže se v neděli uvidíme s Vildou. To je menší, nebo to je větší? Nevím, ukáž, porovnáme. Ne, to je větší, tady to je větší. Tohle je lepší, kamo. Určitě, protože tohle, za prvé je to strašně moc barvy, a za druhé to je moc přepal, už to je přes celé zade. To je drsné, kamo. To je cool. Tak to se mi fest líbí. Můžu to někam položit, jakože to jde pořádně vidět. A ten test je vidět, Lukáš? Počkej, díknu, Vajdo. Říkal jsem ti, co říkala mamka? Že mamka, proč jste točili video s Kvečkem? Říkám, a teď ti bylo si Vajdo oprah, že ne? Jo, už to schválili, tu čorku. Jo? Jo. Dobré to je, kamo, je to krásně jo. Vidět. Co na to říkají Peťové? Peťo, co na to říkáte? To je dobré, Peťo. Viděli jste to? Dobré, ne? Co ty vemlo, vidíš na to? Máme večer a my jsme se rozhodli, že se jdem projet. Haník bude projíždět dneska ze Tora, protože tam dělali nějaké úpravy. Já jedu pro Honzovu Supru, protože jsem mu říkal, že je třeba to projet. A on říká, že to vemu a jdu to projet. Tak dneska se svezím Suprou a pak ti ještě osobně nachystám solo video, kde si Supru ukážem, řeknem si nějaké pocity z ježdění a tak dále a tak dále. Takže dneska se s ní jdeme jenom projet pro vytrady a uvidíme, jak jede. Já jsem na to samozvědám. Momentálně se nacházíme v naší garáži, kde mám schovanou i Honzovu Supřandu. Tak, dobrý den. Ještě zkontroluji olej a za chvilku zapnu zase zpátky výklip při startování. Tak, pojďme. Ta řadička je hrozná. Tak, to je vončo. Tak, necháme to zahřát. A jedem. Tak, první hlášení podávám z benzínky, z babky.
Is that super? Je to super. Já jsem s tím měl teďka poprvé, jakože jsem řídil pořádně. Já jsem to v Pardubicích řídil jenom jednou kousek a ten feel je z toho skvělý. Renda streamuje, nevím, kde je, tam je skvělý. Jdem si teďka opláchnout auta a jdem. Tak mega mě baví, že ta Supra je úplně čistá, prostě ty kola tam sedí, nejsou tam žádné prostě přetuningované věci. U tohohle auta se mi to fakt líbí, že je čisté, já chci iská, je prostě úplně čistého. A jediné, co to podle mě navíc, je tohle střížka. A to mi Honza říká, že nevíc tam bude nechávat. Ale to prdel, do prdele! Nebudu vám tam dát ruku, ať nekazím ten pohled. Oh yeah. Já o tom budu potom točit celo videjko, ukážem si tam to auto pořádně, pokecáme, ukážeme, co je pod kapot. Pod kapotou a tak. A teď tady máme ještě... Capra! Capr vytáhl svoji novou štiku. Pořádně to umí. Capr má 4.6 ve 2 litru. Tady je ten rozbitý kufr, o kterém říkal. Stane se, no. A jinak to vlastně ta, co měl Hán, pak ji prodal Tomášovi, Tomáš ji prodal mě a já jsem ji prodal Kaprovi. A všichni si to prodáme za stejné peníze. Přidal se k nám ještě nějaký klučina. Kapr se s ním hned začal bavit, dívejte. Co je? Tak vidíš, teďka pojedem 2.46. To je modrá nebo černá? Modrá. Modrá? A ty jsi říkal 2 litr diesel, že? Jo. No, tak pojedem teďka ve čtvrko pěkně. Jo, mězně pomalu, mězně pomalu. Hlavně Kapra, kvůli Kapra. To ještě zatím se učí. Jsi trénoval mezi plyny, že dneska? Dvakrát. Dobré, dobré. Ale je to takový, ne takový ten fůj mezi plyn. No. To nevadí, to se naučíš. To je mezi plyn medium zatím. Tak jo, musíš trénovat. Ať jdu na ty svědla. To ještě tak přimračené, ale to vypadá jako... Čičinka. Tak bude vypadat tvoje? To je moc vysoko, no má. Ale jako tohle vypadá fakt dobrá. Co, nějaká dneska projížďka? Dobrá, ke konci už dobrá. Jsem tě předjel a už se nemusel jít na brzdy. Je to pravda? Je tak to kamo, já nebudu s cizím autem, chápeš? Bošem napsal. To je na hovno, že ti to spadlo. Zrovna jsem se usadil na hajzl a byl to skvělý content na s***. Říkám ty předjeli jsme, pomalá Supra. Jo, tak já nebudu sypat, kamo, s tím autem, víš, jak to. On to nevidí, kamo. To je jedno, ale já to nemám ani v ruce, kamo, ještě, tak chápeš. Ale kdyby to byla levostránka? Ani to nejde moc změnit v ruce. Jakože, jde poznat, jakože, chápeš, že to řízení fakt není tak tuhé, že... Není, jak, no. Jak to? Tak musíš ještě přitočit víc, aby tam to auto opravdu šlo. No každopádně Z-ko funguje skvěle. Jo, to Z-ko. Na to, že je to na servém potosku ještě? Fakt? Tak je to dobré. Jsem na to zvědavý, zítra mě čeká dlouhá cesta. Protože s tím jedem zítra na hraní. Yes. Každopádně za mě Supra výborná. Jede to skvěle. Ten feel je z toho úplně boží. Jediné, co myslím, že tam jsou trošku dokopané brzdy. Ale tak, nedá se nic dělat. Hanse, jde ještě s Kaprem projet. A dokud nebude blít, tak se nevracej. Pusti tu svoju, pusti svoju. Už máš, ne, opatrně, vole. On si ji fakt pustil, bracho. Tak dáme si ještě menší onboard ze Supry. Já jsem dneska celý večer jezdil s Peťou. Ahoj Peťo, čus. Co, jaké to bylo? Hej, v topu. Pestíročka. Dobré, to je fest. Jakože, zhodli jsme se na jedné věci, a to je ta, že jak je ta aerodynamika toho auta postavena, tak prostě jakoby jedeš svižně, ale nepřijde ti, že jedeš svižně, tak, že? Tak. Je to prostě takové... Jedeš prostě v té kapce tomu větru a jo, prostě úplně. Absolutně nevnímáš. Úplně to prostě plave přesně tím vzduchem, to je úplně halda. Nesmysl, to je nesmysl. Co mi trošku sere, tak tady na té mojí sedačce tam je elektrický pojezd, ale je trošku vychlozený. A když kam obrzdím, tak ono se to posouvá o centimetr tam zpátky, ta sedačka. Aha. Tak je to taky nepříjemný feeling vždycky.
A ten zvuk do prdele! Otevřu vám na chvilku okno, dám vám to z menší rychlosti, jestli to bude slyšet. Prostě jak se nafouknou ty turba, tak je to úplný kriploid. To první turbo je takové decentní, pak si dofoukne to druhé a úplně to přepne zvuk toho auta prostě. A hlavně šlapneš na plyn prostě. To je kripl to auto, fakt je to kripl. Nevím, kdy jsme projeli teda benzínu, ale já si to nechcem asi ani vědět. No? Jako baví mě to hodně. Sice Čahan mě potom předjel a já jsem... Myslel jsem si, že ho dojedu, ale tím, že to auto absolutně nemám v ruce, tak jsem si na to netrouf prostě a nedojel jsem ho. A Han mi ujel v Z-ku úplně bezkonkurenčně. Jinak to auto je fakt boží. Mě baví, jak se to nafukuje. Pak jsme se shodli na tom, že prostě to auto tě poslouchá, nemá to žádné systémy, nic, je to prostě čistě jenom o tobě, o ničem jiném. Jsem tam drhnul kola, on to tam nenafitoval asi úplně to, co měl. Kolikrát jsme zadrhli, tak 3x, 4x? Mockrát ne. Tak kdyby se otevřela nějaká klapa, že? Jak jo, se... prostě jak slyšíš ten vzduch jako na sále, to máš prostě úplně tak pocit toho výkonu. Tam, jako tam je ještě VVTIčko, takže ono se to prostě všechno sedne. Co mě mega baví, tak je tady tohle ukazatel ventilátoru, který takhle přeblikává v těch stupnicích. Topí to jak kripl to auto, víc jak žigul. A mně se mi líbí, že celkově ten interiér je prostě jak stíhačka, ono se dělají i různé takové jako memečka a přirovnání. Že to vlastně, ty sedíš a sedíš prostě jak v kokpitu nějakého letadla. Je to strašně cool. Jednička je taková nic moc, dvojka už je lepší a trojka, čtvrka jsou nejlepší kvality, co můžou být. Jo, když to zašlápneš, tak o 3000. Neskutečné to je. Ta dvojka je fakt šílená, že? Cítil jsem jenom, že se přeřadilo, ale nepočítal jsem kolikrát. Dvojka je fakt silná, trojka, čtvrka nejlepší prostě. Ten tuner to brutálně dobře naladil. Vlastně ladil to týpek, který to bude ladit i mě 92 i Skye. A jako odezva na plyn, všechno je úplně bomba. Prostě můžeš si v tom autě jenom vibovat, anebo se fakt můžeš prostě projet. Je to cool. Možná si říkáš, že je handicap ta pravostránka, mě to třeba vůbec nevadí. Jediné, co mi dělá problém, je jsem tam, že blinker a stěrače, protože ty jsou naopak. A někteří se ptají, jestli je i plyn, nebo spojka naopak, a ne, není, je to normálně tak, jak to má být. Kvality jsou tak, jak mají být. A zase já jsem levák, takže mi to nevadí tolik to řazení. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří prostě nejsou schopni se zorientovat, ale já už nějaký pátek jezdím s pravostránkou. A řekl jsem se na to strašně rychle. Co je jediné, co jsem si dělal bacha, tak když kapr natočí před sebe, tak ty vlastně sedíš na místě řidiče, je to zvláštní pocit a já se musím víc orientovat tou venkovní čárou, než prostě středem cesty. Nemám s tím problém prostě. Co mě trošku vysírá, tak tam ten budík ukazatele teploty, tak má jiný odstín než všechny ostatní. Rozhodně by se to mělo předělat zpátky do té žluté, protože ta ledková, dejme tomu, tady absolutně nesedí vůbec. Ten Vibin je prostě takový, že to musí být žluté, staré a dobré. I ten volant je prostě cool, všecko je to cool, mega mě to baví nejvíc. A hlavně co? Šlápneš a jedeš. Je pravda, že tohle je 5 kvalt a ty kvalty jsou krátké, ale zas to fakt mega tahá, že to jde do tahu. Ale nemá to jako extrémní maximálku. Hora, máme tady už večer, je cca 6:30. A já jsem na cestě do Havličkova Brodu, jedu Z-kem ve Skořepině a je to velice komfortní, strašně se těším na další 2,5 hodiny v tomto voze po této skvělé a nejúžasnější dálnici. Ale to není podstatné. Podstatné je, že tam jedu hrát do Blackstormu a jedu Z-kem, protože jsme tam vymysleli to, že jsme udělali soutěž o svezení Z-kem. Jsem vlastně losoval dneska výherce, vyhrál ten Klučina, kde tam přijedu, dáme nějaké svezení, pokecáme, počilujeme a pak kolem půlnoci dám setík a kolem 1:30 cca půjdu na hotel, vyspím se a ráno jedu do Olomouce, že je to vlastně po cestě zpátky a zítra dám zkusku, tak jsem si říkal, že zbytečně byl domů a zase zpátky do Olomouce a jenom řešit festival, takže doufám, že to bude dobré. Samozřejmě spojený s autama. Takže uvidíme,
že v klubu bude fulka, protože Vavlíčkové Brody jsem ještě nehrál a těším se tam a spousta lidí reagovalo na Instagramu, že tam jdou a tak, i ta událost vypadá fakt dobře, takže jedeme a vidíme se v klubu. Blíží se nám naše oblíbená věc a já jsem se na ní těšil. Sice ještě nám na Zetku nový výfuk, ale to nevadí, takže ti, co sledují weekly vlogy, tak ví, co nás teďka čeká. Slast pro uši. Tak to byla taková vsuvka, protože jsme potkali tunel a všichni máme rádi tunely. Jinak taková halost, na Instagramě tagnul Martin Gombík se jmenuje. Kluci jedou na Mejdan do Havlíčkova Brodu a jedou 455 km na Mejdan. To je úlet. To je úlet. Já jsem klukům zařídil volné vstupy a mega si cením toho, že jedu 455 km, aby jsme se viděli na Mejdan. To je fakt úlet, to je fakt úlet. A já si toho neskutečně vážím, jakože nejvíc, neskutečně. A těším se, až kluky poznám, protože to je fakt husté. To je fakt husté, jestli tady cmete a jedete 455 km prostě za mnou na Mejdan. Doufám, že to tam dneska zhoří ten kluk. No, doufám, že odejdu a tak se tam bude houpat poslední tram a spadne dolů až odejdu. Fakt se já to strašně těším, moc. Tak my jsme právě vypadli z klubu a mám tady výherce soutěže. Čus. Čus. A teď kecáme, odkud kluci přijeli, protože jste přijeli z Prahy, že? Jo, prostě. Já jsem tady našel ze Slaného, ale přijeli jsme z Prahy. Ze Slaného to mi něco říká. To je taková dědinka menší, ne? No, taky městečko. Městečko. A jste to našel až v 11, že jste vyhráli? Jo, protože já jsem vůbec nečekoval Instagram a pak prostě mi přišlo upozornění, jak jsme se čuru a to jde jakože zpráva prostě. Styl, pozbavili jste se a jeli jste. Jo, prostě během 10 minut jsme se zbali, vypadli z baráku a prostě a jedem. Nice. A čím jste dojeli? Já mám Golfa šestkovýho. Šestkového? Jo. Nice. A spokojený? Jo, úplně krásný, 1.4 turbo, 93 km. Nice. Tak, my jsme z klubu venku, jdeme se teďka projet, protože... S čím jste přijeli? Je to štvorkový Bavorák, je to 2 liter, je to ta N20 motor a je fuknutý troška turbo. Troška. Takže jsem na to zvědavý. Je tam fuknutý hybrid, s prednou komorou, spravený. Uh-huh. To znamená, že vlastně nasávacia časť je väčšia a výfuková je pôvodná. Uh-huh. Ten motor vyplachoval rovnako, ale nasával viac. Jasné. Znamená, že... A do toho štvorvalca sa viacej vzduchu obchá aj tým menším turbom, lebo nemá takú spotrebu. No jasné. Jako nejpodstatnější věc je, že kluci sem přijeli a jeli sem 7 hodin. 7 si říkal, že? Tak, no. To je úlet. Musíte přijet fakt někdy k nám, kamo, na grilovačku. Soubereme všetky auta. A přijedete k nám. 36, dobré. No, dobré. To beru jako výzvu. Dobré. A to má nemá mody, Sport Plus a tak? Nebo? Má aj prevodovka, aj Sport Plus. Vlastně je to celé VM. Uh-huh. Je to tá M aerodynamika. Tá VM. Aha. Čiže on je to v podstatě limitka, taká väčšia. A ten výfuk je sériový? Nie. Není? Není. Je tam iba jeden rezonátor. Aha. A tady to je co za rok? 2015. 2015, jo? A vy se tím jako zabýváte úpravama aut, nebo? Áno. Fakt? Já akože robím aj videa, ale já to nevydám, lebo mám tam jeden záber, ktorý sa mi nepáči a já to video prostě nedám. Fakt? Čiže pár videí mám na Instagrame, na tom pracovnom a... Mm-hmm. Slovensku, lebo obrovský prínos pre českú scénu, ale na Slovensku toho moc nemám. Na Slovensku nikto moc není, kromě tam je Nina, ne? No a ešte kto, Koza Bobko, ale ten tam v podstate... Není, no, jasné. A inak tam asi nikto tam netočí takhle. Hlavne soft sme robili tak, lebo ja mám rád čertov z výfuku. Aha. A strašne sa mi to páči, že ja keď sa tam do komfortu, mám to v manuálnom režime, to auto bude strieľať 5 minút v kuse. Jasné, jenom drží decentně plyn. Áno, otvorí sa klapka, nech mám vzduch. Doufám, že to slyšíte. Moc dobré. Ale musíš mít čerty
já jsem zastánce toho, že nemůžeš mít čerty jako furt, že si je musíš připínat. Jakmile máš čerty non-stop, tak to tě za 14 dní to přestane bavit a už to nechceš. To jsem rád, že jste přijeli. Musíš mi potom dát Instagram, já ho tady dám do videa. Můžete se bát na kluky a na jejich práci. Tak, já už jsem na hotelu. Nechci dělat bordel, protože je 5 ráno. A máme si takový rychlý hotelček. Jednopokojový, teda jednolůžkový pokoj. Je to takový jakoby retro hotel. Jakože tak udělaný designově. Moc pěkné to je. Moc pěkné. Já nejsem zvyklý moc spát na hotelech. Já nejsem moc zvyklý spát na hotelech, já radši jezdím domů. Ale 4.54. Takže kdybych jel domů, tak dojedu domů v 8 ráno teda. Nemůžu počítat. A to by nebylo dobré. Takže jsem rád, že se tady vyspím. Jdu si lehnout, jdu se vyspat. A zítra vyražme do Olomouce. Někde jsem mi tam ztratil záběr, jak jsem jel na benzínku za partou, respektive jsem si psal s klučinou na Instagramu a že mě počká na benzínce a půjdem spolu. Já jsem na tu benzínku přijel, byla tam banda lidí, byli jsme spolu celý večer a bylo to 4 plné auta lidí. Jejich Instagram je Night Crew Low Life, dávám ti tady teďka Instagram. Klidně na ně koukni, mají rádi Audiny, dělají tady primárně diesely a čipujou to, upravujou to. To není až tak podstatné, podstatné, že to je fakt fajn parta lidí, se kterýma byla sranda. A říká, že dojedou na Vyškov, já se na vás těším a vidíme se tam. Takže pokud tě zajímá jejich Instagram, tak tam klidně nabíhej, kontroluj to a sleduj i jejich projekty. Dobrý den, máme tady další den a tím je neděle. Já jsem na cestě do Olomouce, spal jsem v Havlíčkově Brodě. Včerejší mejdan nebyl úplně jakože přerváno, nebyl tam nějak mrtě lidí, ale byla tam super atmosféra. Poznal jsem spoustu skvělých lidí, je tam úplně skvělá odničkářská crew, bylo to moc fajn. Já jsem šel domů, nebo domů na hotel, podle mě okolo 4:30 nebo něco, protože jsme se tam všichni úplně zasekali, začali jsme tam úplně kecat o autech prostě a jo, vlastně ve 4, jo, já jsem tam seděl až do konce zavíračky klubu, to bylo ve 4 a pak jsme ještě chillovali venku, takže klasika. Říkám, pak už hoši, musíme jít spát, nebo se nebudeme bavit do 7 do rána. Ještě jsme se měli projíždět autama, kluci tam je toho bavoráka vlastně. Baj dve ti kluci přijeli 455 km. Nechápu, mega vás cením kluci. A doufám, že se brzy uvidíme. A tak no, teďka jsem na cestě do Olomouce, za Vildou, z Love Islandu. Jdeme chystat ten festiák, ladit festiák, musím se najíst, pokecat, počilovat a pak jdu domů. Takže když se vidíme s Vildou. Tak, já jsem teďka na místě spolujezdce a sedím vedle Vildy. Míra hejde osobní řidič. Jak se máš? Je to teďka trošičku náročnější, protože hodně tancuju. Ty jsi vlastně v Let's Dance. Let's Dance, to je slovenská... Slovenská Star Dance v podstatě. Husté. Nemáme to říkat, ale je to tak. je to stejný, akorát prostě vlastně Star Dance je pod Českou televizí. Mm-hmm. A Let's Dance je Markýzanova. Takže, jelikož jsem byla nově, mm-hmm. tak... Počkej, Markýzanova je to samé? Asi. Markýzanova je vlastně... Markýzanova je vlastně dcera s matkou, no. Fakt? Nova je máma a Markýza je vlastně pod nima, takže... Husté, to jsem vůbec nevěděl. Takže vlastně ty věci, jsou vlastně jedna televize, jeden šéf. Mm-hmm. Proto když jsem vyrostla nově, tak jsem teďka Let's Dance, aby to bylo kvůli nově a Markýze. Ty jsi říkal, že to bude jenom na Slovensku ten pořad. Je to škoda. Takže na nově se to promítat nebude. Ne, bude to na Markýze, bude to v neděli, začíná to teďka za pár dní a bude to v neděli v 8 večer vždycky jako liveka, je to přenos živej. Mm-hmm. Ale na Markýze a bude to i na Voju, ale jenom zase Voju SK. Nice. Tak? No ale hodně, a i když přesto hodně tancujeme a jsem hodně to, tak jsme teďka v Olomouci. A jdem se podívat na tvém hudu. Naše město, co musím říct, Olomouc je teďka cestuju fakt hodně, Praha, Ostrava, Brno, Bratislava a vždycky se do té Olomouce rád vracím, protože fakt je to hrozně hezký město. A jezdíš tady tím? Jezdím tady tím, no. A co to máš, když jsme u toho? To jsem vlastně ještě nikde neřekl. Vlastně ne, neřekl. Já jsem teďka před chvilkou říkal, že se mi strašně líbí ta specka toho auta, i když tu není motor, tak zvenku to vypadá moc hezky a ukážem si to. To neříkej. Proč? Tak je to tak? Vypadá to jak 63 a teďka jaký písmeno předtím, no. Tak. Je to C-čko, no. To můžeš poznat podle tohohle interiéru.
To mě baví, že to C-čko už má oproti A-čku úplně, úplně jiný ten vnitřek. No, je to C-čko, ale má to bodykit, má to vzadu takový prostě difuzor a vepředu měno masko a tak. Takže to vypadá jak 63, ale... A budeme nejspíš kotit teďka s kódem výfuk. No, hej, tak to bych potřeba, protože když tomu šlápnu, jo, když tam dáme, tak ten zvuk jako... Nula, no. Jo, takže to bych chtěl trochu pořešit, no. To vyladíme s koudiasem. To vyladíme s koudiasem. Ale tak je to fajn, je to pěkně měkoučky, vždycky máme ještě doma nějaký bavoráky a tak a aha, ten Mercedes taky je prostě pohodlný, no. A tak tady musíš mít tím pádem velký nájezd asi už, ne, nebo? Tyve, já mám 100 tisíc. 100 tisíc? 100 tisíc. Tak teďka nejezdíš nesmysl asi, ne? Tyve, teďka to Bratislava jede hodně, no. No a my se teďka každopádně jedeme podívat na, byli jsme v Šantovce, tam řešíme jednu lokaci na festival, protože jsme společně vlastně dělali minulý rok Blackout a Night Cruise a Footbokem, kde jsme vlastně driftovali před Šantovkou, každopádně video dám pod tohle video, link. Letos chystáme dva festivaly a teďka řešíme, budou asi dvě rozdílné lokace nejspíš. Velmi zajímavé lokace. Velmi zajímavý, ještě v Olomouci na tady těch lokacích žádná akce jako nebyla, takže to řešíme a my si tam vymyslíme hodně srandy tady s Lukískem. První neřekneme, ale hodí se to mega gautum a je tam výhled na Olomouc, je to fakt cool. A druhá, tam jedeme teďka, budeme jsme se najíst na pizzu a jedeme teďka... Je to takový speciální areál, který se bude brzo bourat, bohužel, ale je to tak. Proto ho zbouráme my festival. A my tam máme možnost letos udělat akci, takže bude tam možnost, by tam nějak, jsou tam prostory na to, aby se tam mohlo trošičku pojezdit autama. Doufujeme, no, jedeme se tam teďka podívat a chcem si to projít, protože pokud to vyjde, tak tam bude moc driftovat v hale a bude to strašně cool podle mě. Jakože driftoval jsi někdy v hale, jako takhle? Asi ne. Ale to tam, jako když tam rozpálí ty vaše výfuky, tam odjebe to normálně všechny dohromady. Skončí festival, kam a tam už najedou bagry, co budou nakladat ty cihly. No, jakože chceme, cílem je, že chceme, aby tady Luky s Footbokem týmem, aby prostě driftovali vevnitř baráku. A pokud se to podaří, jakože věřím, že jo. Já doufám. To bude úlet. To bude cool. To bude úlet. Že tam bude festival a ještě drifty v hale, takže to by bylo jako fakt mega. Jakože myslím, že taková show v Česku, aby se driftovalo vevnitř, jako dlouho nebyla v takovém. Já si myslím, že kamo ani nebyla, jako vůbec. Myslím, že vůbec. Že by se jako driftovalo uvnitř, jo, a ještě na festivalu. Jsme skoro tady, tak uvidíme, no. Jo? V podstatě výhodou je toho, že jsme pořád v centru, že... To jsem se chtěl zeptat, no právě. Že vlastně jsme tady na náměstí Hrdinu, tak je to tady 2 minuty autem, uh-huh. Jo. Je tady přímo tramvajová zastávka u toho. Nice. Takže je super, že to je super lokace. Jediná škoda je, že to nedá dělat každý rok, no, že to budou asi bourat příští rok. Takže oni to odklidili. Bude to první a poslední ročník. První a poslední ročník, no. Momentálně tu provádíme Urbex. Vlda tam lozí po střeše. A nemám totiž klíčky od té haly. A majitel nebere telefon teďka. Ale je to tato hala, tady by se driftovalo. A vedle by byl festival. Bylo by to strašně cool. Strašně cool by to bylo. Myslím, že to klapne. Jako to, ta podlaha je to taková dřevěné kostky nějaké, to bych chtěl vyzkoušet. Jako je to dost práce, ale rozhodně to stojí za to. Takže doufám, že to klapne. Pojedeme se na testovačku určitě. A to, jak se tady nasvítí a udělají si tady úplně nějaké pekla, tak to bude mega. Vildo, můžu ukázat ten tvůj pekač? Cože? Můžu ukázat ten tvůj pekač? Pekač? Už nemám. Ne, tam ten pekač, tady ten pekač. Tvůj pekáč nikoho nezajímá. No co jsi tady dělal všechno? To jsi tak koupil nebo? Ležel jsem pod tím celou noc. Jo, určitě. Vyměnil jsem zrcátka, aby teda ty blinky nebyly černý. Fakt? Jo, jo. A to je folie všechno, že? Tohle, jo, tohle. Jo. Kola jsou taky AMGčkové, ne? Jo, jo. Počkej, to má brzdiče AMGčkové. Vážně, to se mě ptá hodně lidí. Kamo, jako... Vlastně neviděli nikdy tady ty brzdy jako ty brzdiče, no. Jakože to je... Reálně jsem se trošku lekl a řekl jsem si, že kdybys to udělal, tak se to přestanu bavit. Že to jsou takové ty jenom plechové návleky kam na těch malých brzdách. No to bych zhořel já hlavně, kdybys to tam měl. Zároveň je to pěkný. Je no, je to moc dobré. To je ten difuzor, o kterém jsme mluvili. Jo, hlavně natáčí ty díry dovnitř.
Myslíš tyhle? Tyhle jo? Ty natáče, no, a to bečko je jako Brabus? Bogner. A to už tak koupil, takhle udělané? Jo, celý jsi to koupil takhle, no. Jo, ale ty počkej, to je jako je kovové, to není jako žádný. Jo, tak ten bodykit je od Brabusu jako přímo, to se dá koupit co na Brabusu. Fakt? Uh-huh. Nice. Já to jeden taky z těch hezčích těch, no, tak je to fajn. Akorát tam nejsou výfuky, že? No, ty tam budou od Codyho. No doufám, že to tam dáš, ať to pořádně zní. Je to to, no, je to pouze 2 litr, takže uvidíme, jestli to vůbec může. Jo, tak způsob. To bude mít nějaký zvuk. Něco, no. Je to pěkné. Co to tady je? Třeba ten znak, co jsem dělal a jak to dopadlo. Ten znak jako nebývá černý. Nebývá, no, ten, ale je to mega pěkné, moc se mi to líbí. Jako takhle, a to je všecko ve folii, jako je to vidět, že to je folie, ale vypadá to dobře. Jdeme se pár ještě za Ježkem a vtáhl jsem říkal taková zvláštní věc. Já si z toho strašně mega cením, jakože strašně moc si toho cením a chci, že to všichni víte. A já jsem měl zaparkované auto u Šantovky. A prostě kluci tam čekali 2,5 hodiny, venku prší. A kluci tam čekali 2,5 hodiny na to, až tam přijedu k tomu autu, aby se pokecali a dali fotku. A já si toho fakt mega vážím, jakože fakt si toho mega vážím. A strašně si toho cením, že to je takhle. Takže to jsem vám chtěl jenom říct, že to je jako fakt husté. Jakože fakt. Já bych to říkám znova, ale já si toho fakt prostě strašně moc vážím. Takže děkuju vám. Těším se, až se potkám s kýmkoliv a pokecám s kýmkoliv a uvidím se s kýmkoliv. Husta. Fakt. Děkuju moc. Jsem v Olomouci, takže jsem samozřejmě nemohl vynechat návštěvu Ježka. Má tady nahazené závodky už. Má tady kabro, které dostavujou. Tohle je od Lumpa, tuším. Nejsem si tím úplně jistý, ale myslím si, že jo. A tady je Ježkovic peklostroj. Ježek nám utek a něco mu ukradneme zase. Tak. Já jsem si byl v autě jenom pro něco. Pro co? Co? Co s tím děláš? Nic. Co tvoje závodka, jak je na tom? Já si myslím, že ty nenatáčíš. Natáčím vykli. Co tvoje závodnička? Já se tomu nebudu bavit, dokud mě to neobjasníš, jak je možný, že chtěl být v Olomouci bez mýho vědomí. Já jsem nechtěl být v Olomouci bez tvého vědomí. Ale byl jsi. A co tvoje závodka? Co ten rám? Co s tím budeš dělat? Protože Ježa chtěl být frajeris a chtěl se dívat na sebe v rámu a stalo se mu tohle. Vratinka. Ty budeš to stříkat do nějaké barvy nebo? No něco s tím vyřešíme, ještě nevím úplně co. Mm-hmm. Na moje závodka rovně, ne? Ona tady je, protože ona potřebuje mít olej. A potřebuje po Jirkové válce, tady se podívat, jak je tady. Aj, tady něco chybí. Jo. Mám takový pocit. Jirku napadl sněhulák. Pneumatik, víš? Sněhulák. Jo, takhle. On si ho potratí úplně v klidu a... A on na něm prostě skočil. On na něho skočil, jo. To je hajzl. Mm-hmm. A tak ty máš těch lemů asi dost, ne? Nemám jich dost, ale... A nějaký máš? Dáme tam nový, no. Mm-hmm. A jinak plánuješ nějaké změny na letošní sezónu? Mm-hmm. Plánuju. Jo? Vyměnit olej. Dám tam ty blatníky olej a... Jo, možná jedna nějaká změna, která by nás mohla posunout, ale tu si zatím nechám pro sebe. Dobře. A motou necháš tak, jo, zatím? Nevíš. Chtěl bych, aby točilo o trošičku víc, ale... Nejsou na to finance, takže... Tak jo, ale si ještě nafouknu to kolo. To bys mohl. Myslím, jako... Možná by se hodilo, no. To zvládneš, ne? Nevím, právě. Mám ti s tím pomoct? Jo, to bys byl moc hodnej. Tak jo, tak já to udělám. Jo, tak já ti podržím kameru. Dobře. Hned? A kde máš kompresor? Říkal, že to uděláš, ne? Že se mě budeš půl hodiny ptat na to, co, jak to máš udělat. To je prodlužka, že? To není kompresor. Jsi tak šikovnej, ty jsi poznal prodlužku. Kde máte kompresor? Tady. Jo, tady. Hej Lukáš, ty nepoznáš kompresor? Tak zaprvé, mohl bys vědět, už mě znáš dost dlouho a hlavně s tím autem zjel, mohl bys vědět, že kompresor je tady pod tou kapotou. To nevím. Cože? Fakt. Zalhaně 50 angličáků a 10 mi jich zdlužíš z Prákar festivalu. Počkej, to fakt nevím. Tam máš kompresor? Jako fakt? Jako fakt? Jako fakt to nevím. To jako fakt nevíš, jo? Ne.
tady po roce a půl našeho přátelství. To je teprve rok a půl. Kdy nevím, že si tě mám znásilnit nebo vykousat ti obočí a nechat ti vykrvácet. Tak ty nevíš, že já tam mám kompresor, jo? Pojď na střechu a neodřimuju, jo? Jo, jo, Ty jsi mi odřel, že? Ne. No pak zaplatíš lak, no. Tak schválně, jestli poznáš, kde ten kompresor je. No. Nevím, kde ho máš. Tak kam se díváš? Jo, jo, přihořívá. Ježku. Ne, tak teď ti kecám já, dobře, takže zima kde? Úplně. Počkej, tak jak to máš? A co dělá kompresor v takovém autě? Ty jsi blbec. Ty vole. Jestli toto z toho vlogu někdo vystříhne. To tam nechám, ale já jsem myslel, že proč Fojťas to tak má, ne? Ne, on má vlastně jenom zásuvky, že? Mhm. Já jsem myslel, že máš tady nějakou kunčtařinu, že to tam fakt jako máš. Fakt? Na ufukování kol. Mhm. Jsi se mnou vydrbal. Čus! Aspoň mám novou kamerku. To nevadí. Já to pošlu tady toto na sociální to, to nevadí, to se ti vrátí. To se ti vrátí. Dobře. A já hledám kompresor, já jsem si to... Aspoň řekni to, na co jsme tě nachytali. No, prostě Ježa tam má kompresor, ale jiný kompresor. Nemám tam jiný kompresor, mám tam normální kompresor. No kompresor, ale ne tenhle kompresor. Hele, pro takový blondiáky, jak seš ty, kteří jako neumiju ani čisto tady super napsané projistotí, char, že... Ale stačí číst a ukázat, ale tady. Ježku, ale já jsem si to máš jak Fojťas udělané. Přestaň myslet. Jaj. No dobře, no, tak jo, tak jdeme. A tohle je to od Lumpa, že? Jo. A co s tím? Já to jsem viděl. Z Prakar Festival. Very nice, beautiful. Hm? Tady je nějaký pokousaný, no. Tam ten nos trošku. Lump potkal, teda zeď potkala Lumpa. Jo, ona ho napadla, vy jste tam dali hrozně agresivní betony. Oni byli divoké, no. Jo? Mhm. Oni ještě toho Magora vykousli trošku. Ty vole, ale toho Fest vykousli. No. Ten se s nima vykousl jak v 15. A budete s ním něco dělat? Budete to dávat pryč, ten zadek? Jo? Hm? Takže nebudete s tím nic dělat? Jo, budeme, spravíme to. A dáte lamino, nebo? Hmm, to je právě taková otázka, no, jestli to... Tak stejně, i kdybychom to uřezali a dávali bychom tady celou prdel laminátovou, tak jak ji mám já, tak tady to musíme nějak udělat, kdyby se náhodou někam... Bumlo. Bumlo, tak ať nejsou třeba kola prý, zadní náprava prý, že tak. Mhm. Uh-huh. Takže uvidíme, no. No. Přemýšlíme nad tím. Práce a práce. Tak. Jako všude. Já nevím, jestli ty to říkáš, co dneska je, ale dneska je takovej den, že dneska v 7 hodin vyjde skvělý video. Skvělý s tímhle? Díl. S tímhle, jo. A co jste dělali za tenhle díl? My jsme vyhlašovali soutěž o... Jo, s vodou. Ček, tady, kde je, tady je. Jo, voda je tady, prosím tě, kam zase jdeš? Ne, ty volanty. Tady je voda, haló. Voda je tam. Kolik si myslíš, Lukáš, že se tam vyjde vody? Já nevím. Nevím, jako do celého, ne, ne. Do celého teď systému. Teď můžeš myslet, kámo. Počkej, teď, to ti jde. Se vtulko zda ukázal, jak ti jde. A dost. Do celého systému. Jsme tam počítám. To počítá, prosím tě. Chceš vidět, jaký samozřejmě průměr trubek, obsah, tak 9 litrů třeba? 9 litrů? No, v klidu. V 7 večer se to dozvíš na našem YouTube kanálu. Ježku. Kolik? Nekolik se tam vleze? Nalili jsme tam 5 korví. Pět konví, jako ty, tak... 2 litrů konví zůstalo. Pět konví takových těch vašich, co s nima jako kalíte, jo? No, tam takový, tam jak leží tam. Aha, a to je malička konev. Hm? To je kolik? 2 litr? 5 litr. 5 litr? To je 5 litr? Takže tam je 25 litrů toho vody, jo? Ne, já jsem řekl 5? No. 3. To jsem nelhal, to jsem zpletl. Hej, ty klameš, Ježku. Tady ta konva, že? 3 jste tam dali, jo? My jsme dali 3. Co je tady napsaný? 5. Tak 3 nebo 5? To je 5 litrová konev a dali se tam 3. A kolik jsem říkal předtím? Mně už se to vrátilo. Takže je z 15 litrů, jo? No a 1,2 litru tam zůstalo. Aha, takže 14, 13, 8. No a ještě jsem nějaký nalil vedle. Takže 13. Hm? Takže jsem to skoro trefil. Kolik řekl? 9. No tak hej! A je to možná upás tady.
Moc se tomu nechce. Ty jsi už starý, ty se lékaš. Ty vždycky udělal. No, měl jí to pojistko. Dneska jeden pejsku, víš to? Fajn, dneska jeden psíku? Ten miláčku, že? A my tě tady tak trápíme, promiň. Ale nestartuje to. To nenastartuju. To nevadí. A točí to starterem aspoň, to jsi viděl. A dal to. Aspoň něco. No stop, se tebou spíjí. Pojď, jak něco dám. Tak jo. Ty rád něco vstává. Tak jo. Teď vám ukážu ten nejlepší pohled tady v Ježkově garáži, co mě strašně baví. Tohle je úplně nejvíc cool. Tohle je skvělé. Co tam máš? Já jsem ti chtěl poděkovat za loňskou sezonu a jelikož nevím, kdy zatřepu... Kdy zatřepu brkama, tak jsem ti tady dal památku, aby až... Co to je? O, pozor, to je přímo dělané, jo? Jo, jo, jo. Já jsem ti to tady zabalil, protože vím, že ty si nešiká, než nedovezl bys to dom. Co to je ve skle přímo? O, to je přímo ve skle. To si dám do kanclu, já teďka už tam mám nachystaný asi 5 obrázků. A já si tam budu všude věšet, takže tenhle tam přijde mezi to. Já tam udělal trošku místa, no. Jsi hodný? Jsi hodný? To děkuju. Já děkuju. Aspoň něco si odsaď odvezu, když už nic. Kde jsi byl zase? Ale tak nevím. Kdo jsi nebyl? Nebyl. Když se potřebuje nafoukat kola, tak tam je kompresor. Tak, týden se nám blíží ke konci. Já teprve teď dojíždím domů, jo, by the way. Byl to parádní týden. Sice jsme netočili úplně od pondělí, ale zážitku je i tak, až podle mě tenhle weekly vlog zase nebude patřit k těm nejkratším za mě. Bylo to fajn. Já se těším na další weekly, další týden, další zážitky. Hlavně se nám blíží sezóna, takže toho bude čím dál tím víc. Dáme si ještě teďka takový menší cruising teďka tady před Frenem. Jdeme spát. Tak jo, jsme ve Frenu. Díky moc, že jste se díváš do konce. Doufám, že tě to bavilo. Pokud máš jakékoliv nápady, dotazy, otázky, klidně se ptej tady do komentáře pod toto video. Já si procházím po všechny komentáře, vždycky od nejnovějšího si zapínám. Takže tímhle rád na cokoliv odpovím. A vidíme se u dalšího týdne. Měj se hezky a zatím čau!